Mládí je obdobím života, ve kterém hledáme svou životní cestu a zároveň obdobím, které nabízí nespočet možností. Je přitom mnoho mladých lidí, kteří potřebují pomoc společnosti, aby se uměli správně rozhodnout, jak smysluplně vyplnit svůj život a být jeden druhému oporou. Třeba když se pohádám s rodiči, tak můžu jít tady a prostě si o tom promluvím s Terkou nebo s Janou a něco vyřešit, nebo si to dělám domácí úkoly a tak. S tím klientem mluvíme. To je to nejdůležitější, co tady děláme. Všímáme z věcí, které oni zažívají, co je zajímá, nebo naopak i nezajímá, čemu se věnují, co prožívají. Pracovník je tady od toho, aby s nima o tom mluvil, aby se snažil minimálně vzbuzovat v tom klientovi další a další otázky. A když sem jdete, stává se vám, že už dopředu víte, že máte nějakou věc, kterou byste chtěli řešit, s kterou se na ně obrátíte? Jo, někdy jsem tu přišel, že chci něco řešit, a někdy ne. Někdy to přišlo po té otázce, jak se máš? Nejčastěji jsou to věci spojené s tím, jak fungovat ve vztazích, jak pracovat s nějakými konflikty, ve kterých se jako ocitají. Protože vlastně v každém tom dni, který je na klubu, přichází s něčím trošku jiným. Zároveň je to, co nejvíc prožívají. Dospívají, je to nový, oni se formují jako osobnosti, dotvářejí se a objevují sami sebe. I ty lidi okolo sebe hledají svý místo. S tím jsou spojené situace, které tady přinášejí a ty problémy, které mají. Moje babička tam do mého života může říct, ale to, že ona mi něco řekne, jakože jo, takové ty zásadové věci, že třeba mi řekne tohle nebudeš dělat, tak to, a vím, že to je špatná věc, tak to dělat nebudu. Ale prostě v takových věcech, prostě na to, je to můj život, tak prostě proč já bych měl dělat něco, co mě třeba nebaví. Třeba práva by mě nebavil, tak proč bych to měl dělat, když mě třeba by bavilo to druhé povolání. Nemůžeme si myslet, že klient, který přijde do nízkoprahového zařízení a stráví tady nějaký čas, tak si nemůžeme myslet, že se rázem změní. Naším cílem je to trošičku pootočit, ale ne o 180 stupňů, to tak není. Kdybychom se teda třeba dotkli nějakých těch vašich plánů do budoucna, tak je to pro vás takhle OK, zeptat se na to, co plánujete, jaké jsou třeba nějaké vaše sny? Tak jako nejprve si chci dodělat školu a potom se vlastně tak nějak sama osamocovat, jako najít si nějaký menší byt a prostě začít fungovat sama, aby jsem nebyla právě že závislá na těch rodičích a tak. Změny jsou pozvolné, ne vždycky jdou úplně jasně vidět. Je dobré, když pracovník to umí vidět. Pro mě to je možnost být s mladýma lidma, ve kterých si myslím, že je velký potenciál, který ne vždycky všichni vidí. Tady dostávám prostor ho vidět dnes a denně, i když to třeba není úplně na první dobrou znatelné, ale je to upřímné. Přímé a čisté v té bezprostřednosti. Alexi, ty jsi říkal, že rapuješ? No, rapuju. A jak dlouho rapuješ? Nemoc dlouho. Rok se snažím věnovat rapu, no. Snažím se. Ty svoje pocity. Prostě těma slovama, tou hudbou. Já si pustím hudební podklad a prostě ta hudba, to ve mně vybuzí emoce a já prostě, když to poslouchám a co cítím, tak to prostě řeknu. V podstatě otevřu tomu člověku dveře, on může a nemusí vstoupit a já respektuju to, že on má tu volbu a že to je jakoby na něm. Ale jsem tady a jsem tu pro něj a ty dveře mu nezavírám, i když třeba ne vždycky je jednoduché do nich vstoupit, protože pro ně může být jako náročný něco měnit v životě. Bez myšlení nezměníte chování. Určitě to je v tom, že se může nad tím zamyslet, postupně může dojít ten klient k tomu, že to, co dělal, že to není úplně OK. A troufám si říct, že to může být díky tomu, že spolu o tom mluvíme, že přijde a řekne, už jsem třeba to udělal jinak. A vlastně je to o tom, když to tady řeknu, jdeme tomu Jáně, tak je to vlastně jenom mezi náma, ale když to třeba řeknu někomu venku, tak vlastně se to může rozmít.
Chodíme na školy dělat preventivní besedy na různá témata. Školy, které jsou v blízkosti našeho nízkoprahu, tak učitelé vědí, kam jejich žáci chodí, protože s nimi i pracujeme na nějakých absolventských pracech, které by bez naší pomoci neudělali, nedokončili. Mají tady prostor, aby se tomu tady mohli věnovat. Městská policie, státní má takové preventivní oddělení a oni tady přijdou dělat besedu s klienty. Terén byl určený pro starší, ale tím, jak jsme začali chodit do terénu, tak jsme zjišťovali, že se tam vlastně potkáváme s těmi menšími dětmi, zejména v Karviné 6, které potřebují tu pomoc o podporu, proto došlo i k snížení té cílové skupiny. Takže je pro menší děti, protože oni se nějak v tom prostoru pohybují, chodí ven a je fajn, když se s ním tam pracovník může potkat, můžou něco spolu zahrát, popovídat si o věcech, které ho trápí, se kterými se potýká. Tak jako já už teď jako mám doma nějaké povinnosti a tak jako, že třeba se někdy dostanu ven fakt, že pozdě, že třeba někdy ve 4 a tak, že třeba musím se starat o sestřenice, když je to ta v práci. Takže jako nějak tak jako s těma holkama doma funguju sama, jakože mi třeba nikdo nepomáhá nebo něco, že se s těma dokážu poradit sama. Bavit se pomáhám prostě s obědem nebo tak, sama si dělám snídaní a prostě jako snažím se všechno jak dělat sama, protože když celou dobu bude kolem mě někdo obskakovat, tak to půjde právě že hůř a hůř. Je důležité klienta na ulici vyhledat, navázat s ním kontakt a ten kontakt udržet. Vycházejí ven z batohy, ve kterých mají volnočasové prostředky, ale tím nechci říct, že volnočasové prostředky jsou tím gro té práce. To zcela určitě ne. Spíše je to proto, aby navázali ten kontakt. Někde přijdou do skupiny, mohou to nabídnout a mohou dál prohlubovat vztah. Chci si udělat živnost a chci podnikat jakoby v zedničí. Být jednou zedník a postavit si svůj barák a udělat to, co by měl udělat každý chlap, postavit barák, zasadit strom a udělat rodinu.